Letos se nám jaro poněkud opozdilo a tak naše putování přírodou Tišnovska nezačínáme mezi květinami, ale vydali jsme se za ptáky. Ostli jsme se v nivě řeky Svratky pod Tišnovem, v místě, kde se říká Mlínisko nebo u Tišnovské vodárny. A když se rozhlédneme kolem, tak je to jedno z mála takových bažinatých míst na našem katastru. Já ještě pamatuji, když tu bývaly krásné louky, které pak byly někdy v letech 60. zorněny, přeměněny v celistvá pole. Nicméně se stalo, že jak postupně zde byla půda zhutňována těžkou mechanizací, tak se zde vytvořily podmínky pro vznik mokřadů a z jara se tu drží rozlehlé kaluže vody. Dokonce, když se podíváme z rozhledny na Klucanině, tak vidíme, že jsou to téměř kaluže velikosti menších rybníků. Údolí řeky Svratky je významnou tažnou cestou ptáků a ti, co jsou vázáni na mokřadní biotopy, tak se tu zastavují právě přilákání tady touto vodou třpitící se a některé druhy zde dokonce zůstávají hnízdit. Je to především čejka chocholatá. Nádherný pták s chocholkou z řádu kulíkovitých, tedy z bahňáků. Už ten název napovídá, že si libuje v takovémto, nebo kolem takového bahna, kde hledá potravu, larvy, hmyzu, žížaly, drobné koríše. Tady například už vidíme stopu čejky. Já tady pod Tišnovem sleduji jarní tah čejek, jejich přílet už přes 40 let. Každý rok si to znamenám, kdy tu spatřím první čejky. A nejdříve to bylo v loňském roce, kdy první čejka přiletěla už 27. února. A právě na tom, jak letos přiletěli, je patrné, že se jaro skutečně opozdilo, protože tu byli až těsně před polovinou března, čili o dva týdny později. Nicméně jaro to teď vehementně dohání, dneska je už příjemně teplo, zřejmě začne pršet a ty čejky se už pomalu budou chystat hnízdit. Snad se nám podaří zachytit některé i kamerou. Já jsem dalekohledem jich tady napočítal asi 12, čili zřejmě tu bude 6 párů. Čejky hnízdí na zemi, tady v těch polích, na těch nezbahnělých, již suších místech, vykrouží hrudí takovou mělkou kotlinku, kterou jen tak nedbale vystelou stébly tráv, případně kořínky, a snesou do nich na přelomu března, dubna asi 5 cm dlouhá hruškovitá vajíčka, která jsou olivově zelená a tmavě šplíchaná. A ta vajíčka, to je opravdu zážitek takové hnízdečko vidět, protože ta vajíčka jsou nádherně symetricky, jsou vždycky 4 a leží pěkně symetricky těmi ušími konci k sobě. Čejčí vajíčka bývala kdysi ještě začátkem minulého století vyhledávanou pochoutkou labužníků. Tehdy ovšem čejek, protože bylo mnohem více mokřadů u nás, bylo jich podstatně více. Takže čejčí vajíčka byla vybírána a dokonce jsem se dočetl nedávno, že třeba z jižní Moravy bedny čejčích vajíček byly posílány na vídeňský trh, kde si na nich pak pochutnávali vídeňští gurmáni. Tady na Tišnovsku samozřejmě nikdo asi čejčí vajíčka už léta nevybírá. Přesto tedy někdejší četnost čejek též poklesla díky právě rozorání polí. A jsem velmi rád, že se sem čejky vracejí. Já si bez nich nedovedu tady tu
nivní krajinu po Tišnovém vůbec představit. Čejka je pro mě doslova symbolem jara a nemohu se nikdy dočkat jejich příletu. Řekl bych dokonce, že na mě čejčí zpěv nebo křik nebo kvílení působí jako na Odysea bájné sirény. Jak uslyším čejčí kvílení, které nám dnes tady přehlušuje trochu vání větru, tak musím se vydat tady do těchto rozbahnělých polí. Čejka má úchvatný let. Řekl bych, že poletuje v povětří jako motýl a přitom vydává takový ten kvílivý zvuk, který Němcům zní jako kýbic, tak dokonce říkají čejce kýbic. A Čechům i Moravákům zní jako kníha, takže se říká, že čejky kníhají a dokonce se lidově čejce říkalo kniha. I tady pod Tišnovem si vždycky vzpomenu na jihočeského básníka Ladislava Stehlíka. To byl básník, který byl velice spjat s krajinou a napsal o ní spoustu krásných veršů a má dokonce i jednu báseň přímo o čejkách, kde doslova říká, pokud si vzpomenu přesně, voňte a šumte teplé jarní deště třpitivým pozdravem. Vy čejky v lukách zakníhejte ještě, ať vím, že doma jsem. A já se přiznávám, že pro mě i tady, že na střední nebo středozápadní Moravě, je pro mě čejka též takovým symbolem domova. Další lokalitou, kam se čejky v blízkosti Tišnova vrátili, jsou pole pod Novým hřbitovem. Po obou stranách silničky na Železné, zde zřejmě po porušení dávné drenáže, vznikly rovněž takové močály přechodné, které z jara čejky vábí. Vloni zde byly labutě například, protože tu bylo velice více vody než letos. Čejkám stačí i ta troška, kterou tu vidíme. A určitě zde, stejně jako vloni, budou hnízdit. Kromě čejek ovšem se tady vyskytují i další vzácní ptáci. Vloni jsem tu pozoroval několik vodoušů bahenních například. A dokonce i převzácného žlutého konipasa lučního, který zde se zastavil na tahu v několika exemplářích. Já jsem přesvědčen, že tady takovéto mokřady v polích by měly zůstat zachovány. Domnívám se, že jejich opětovné rozorávání každý rok je nejen neekologické, ale i neekonomické. A podle zákona o ochraně přírody a krajiny by takovéto mokřadní biotopy, které jsou na Tišnovsku převzácné, měly být registrovány jako významné krajinné prvky a mělo by být o ně taky určitým způsobem pečováno. Minimálně je tady potřeba vyzbírat ty hrozné plasty, které nám tu lítají v dnešním jarním povětří spolu s čejkami, vránami a káňaty. Příště odejdeme z této polní krajiny už někam do lesů. Budeme putovat proti proudu Besénku až k jeho pramenům, kde by měly být zrovna v nejlepším jarní květy, rovněž tedy mokřadů, tentokrát prameništních mokřadů, a to květy bledule jarní.